je tady pan Odvárka? Je, tak to se mi ulevilo, protože jinak bychom nemohli začít. No a teďko bychom se podívali na pár pěkných zpráv. Tak. Ital se v autě řídil navigací, ta ho navedla na nuselské schody, začal je sjíždět. No, já se mu moc nedivím, mě navigace zavedla do dvora, takže ty navigace nejsou úplně vyladěný. Mravenci demonstrovali za záchranu deštného pralesa. Už i mravenci. Tohle je Němka, bydle v bytě jí omrzelo a tak se přestěhovala do vlaku a píše o tom takovej blog. Já si myslím, že když píšete blog o tom, jak žijete ve vlaku, ale žijete tam z vlastní volby, je to jiný, než když žijete ve vlaku, protože jste tam uvízli. To je trošku jiný příběh. Muž vyhrál rozvodové řízení, manželka mu nenosila jídlo včas. Umělec žil ve stádě s kozami, chtěl se stát jednou z nich. Dneska je možný všechno. A žena si vymyslela únos, aby nemusela do práce. Taky chápu. Tak, to by bylo všechno.